šlehat. Já jsem myslel, že je poslední nedělní partie, že se vyhneme těm demagogím, ale kolegyně se tomu nevyhla. Zaprvé jsem se napsal poznámku exekuce, nevím, jak souvisí exekuce, exekuční řád s Milošem Zemanem, jsem zase našroubovala. Je to tak, že pro ten exekuční řád hlasovali tenkrát sociální demokratie, ODS, Unie svobody, KDU, takže dva vaši koaliční partneři. Mám pocit, že Marek Benda zrovna ne, to si pamatuju, ale to je přesně vidět ta to selektivní pojetí. Vy tam vymete jenom Miloše Zemana a svoje dva koaliční partnery necháte být. Ty jsou pod tím podepsáni taky. A pokud jde o toto, je to opravdu směšné od představitele pirátské strany, která tyhle ty věci, o kterých tady paní místopředsedkyně mluví, mohla předvést v praxi v Praze. A výsledkem předvedení v praxi v Praze je, že tady je, pokud jde o Prahu, jeden z největších skandálů, který tady jsme zažili za 30 let. Pan primátor se tváří, že o ničem neví. Jeden jeho náměstek podává trestní oznámení, druhý je ve vazbě. Vy jste čtyři ředitele městských firm nechali jmenovat bez výběrového řízení. To je ta vaše transparentnost. Neustále se tváříte, že s tím nemáte nic společného a potom dokonce pro jednoho z těch obviněných hlasujete v inkriminovaném projektu v rámci společného podniku v dopravním podniku hlavního města Prahy. To je opravdu jakoby směšný. Tohle ta retorika je v pořádku, když jsou v opozici. To já jako beru. Ale oni ve 4 roky v Praze vládnou. Pojďme mimořádné, pojďme z Prahy, promiňte. Počkejte, já to musím dát, to jsou úplné nesmysly. Mají spolu prostě Piráti mají tady primátora, vy jste nás k ničemu s ODS-kou nepustili, vy jste válcovali i normální běžné věci, které jsou normálně formalistní, které tady neválcovala ani ODS, když tady měla 52%. 52%. A teďka, když se jim to začne hroutit, tak najednou tu odpovědnost rozředí i na opozici. Jo, všimněte si, všechny ty úspěchy udělali oni, ale teďka ten průser, který je obrovský, já nevím, odkud mám vlastně začít. Zaprvé ta vláda slibovala, že nebude zvyšovat daně, což ona vlastně takto obchází, že nebude zvyšovat, ale bude vytvářet asi daně nové, jo? Čímž asi na tom postaví nějakou komunikaci, že nadále drží ten slib, že nezvyšuje daně, ale vytváří daně nové. To je taková jako by spíš sarkastická poznámka. Patriku v tweet, mě by zajímalo, jakým způsobem se to bude měřit, protože nadměrné zisky u energetických společností, dobře to zní, tady bych si použil výraz, který nás často pirátská strana o populismu, že to zní populisticky, jo, teďka je pořádně, to z nich stáhneme ty peníze, ale třeba pražská plynárenská, tady když už jsme u toho, tak to je také energetická společnost a tam pražské zastupitelstvo v dubnu jí schválilo 2miliardovou půjčku a v květnu 4miliardové ručení za úvěr od bank. To znamená, jak to budete dělat? Budete to dělat jako segment energetické společnosti nebo i v tom segmentu to budete jednu firmu po druhé, protože si neumím představit, jak pražskou plynárenskou budete dodatečně zdanit, když daňoví poplatníci teďka půjčují peníze, aby ta firma pokračovala dál pod vedením této koalice v Praze. To je jako jedna poznámka. Druhá, mně přijde, že mi tady zbytečně, nebo že se to vláda zbytečně komplikuje. Ano, souhlasím s tím, aby se část těch prostředků, které lidé platí nad rámec, v rámci vysoké inflace, ano, aby se vrátila těm občanům. A to se dá přece třeba u ČEZu řešit tím, že se vyplatí ta dividenda, že se schválí větší dividenda a ty prostředky potom se neprojedí, ale dají se právě do nějakých těch různých třeba tarifů a podpory pro lidi, aby opravdu na podzim a na zimu, až to začne být skutečně zásadní a kruciální, tak aby tam nějaká podpora ze strany státu, teď se můžeme bavit, jestli to má být opravdu hodně adresná, plošná a tak dále, to je na jinou debatu, tak aby se použili tyto peníze. Ale to se dá přece řešit dividendou. Poslední poznámka si dovolím, a to se netýká jenom energetických společností. Já na to upozorňuji už roky, zejména v bankovnictví. Tady totiž odsud odchází z České republiky a nikoho to tady moc nezajímá. Nejenom dividendy, to je v pořádku, to je zisk, ale takzvané nákupy vnitřních služeb. Že ta firma si nakoupí tu vnitřní službu od své matky, která sídlí někde venku, tím sníží své daňové povinnosti zde. To si myslím, že je celkem zásadní téma. Já doufám, že minimálně tady s kolegou z ODS se na tomhle s tom shodneme. Děkuji, jestli dovolíte. Jenom teďka mě napadlo, jako úplně tady spontánně, vlastně
že ta strategie teda Andreje Babiše je správná, protože jestli vlastně jediný motiv je hledat někoho, kdo porazí Andreje Babiše, tak je to ten motiv negativní. Nemám osobnost, která by něco nabídla té zemi, ale jeho hlavní úkol je porazit jenom Andreje Babiše. Tak v momentě, kdy on 4. listopadu řekne, že třeba kandidovat nebude, tak se vám kolegům jako úplně rozpadne svět, jo, mně přijde. Jo, tak možná Markovi Bendovi ne, ale jeho kolegům dalším ano. Takže ta strategie, tak jak jste se mě předtím ptala, je víc než správná. Děkuju, paní Mařko. No, já tady částečně souhlasím s tím, co říkal Marek Benda, s tím taháním toho trestního práva do všeho. Bohužel se na tom podílejí politici. My jsme to zase zažili na té pražské úrovni, kde nám tady kolegové Piráti a pan Čižinský řekli, že jsme taky měli podávat trestní oznámení. Takže já bych měl chodit po chodbě na magistrátu a podávat trestní oznámení jak na běžícím pásu. Takže ono to takhle je. A já jsem rád, že to tady Marek Benda řekl, že to potřeba dát do nějakého kontextu. Pokud jde o to, ano, tam skutečně byla nějaká neuvěřitelná netrpělivost těch senátorů, vůbec jsem tu jejich reakci nepochopil. Bylo to v době, kdy bylo po volbách, země prezidenta potřebovala, možná tam byla nejistota, zda budou naplněny všechny ty ústavy, které naplněny by musely. Ale pak se v praxi zase ukázalo, že to bylo všechno strašení, že Miloš Zeman nic nezdržoval, nic nebojkotoval, všechno to proběhlo rychle, že takový ten strach, že nebude jmenovat pana Lipavského ministrem zahraničí, všechno se nakonec ukázalo, že to bylo právě takové jakoby vyhrožování, podívejte se, jak je to hrozné, nic se nenaplnilo, ale ta pachuť z toho vyhrožování tam byla a tady je potřeba připomenout, že to není jakoby první případ, že tady jsme měli prezidenty, kteří byli nějakou dobu v nemocnici, nemohli to úplně na 100% vykonávat a představa, že by to takhle reagovali někteří politici nebo senátoři, tak by se zlou potázali. Tady Děkuju. Si prostě myslím, že Děkuju. To stále je o tom, co se tady řeklo, že ten Miloš Zeman je vnímaný jako negativně, tudíž je možné si do něj kopnout.